Dobrý den, mé jméno je Tomáš Krásenský a vítám vás u prvního dílu speciální řady z dílny Unimax, nazvané příznačně Blackout. Nejde o žádný katastrofický scénář, ale pouze o nadsázku, která má chytrému napovědět, že budeme pracovat s nářadím na pohon lidskou silou. S nářadím našich předků, na které jsme z pohodlnosti zanevřeli. Tedy na to nářadí, ne na předky. Když pominu momentální výpadek elektřiny, který nás třeba donutí vzít do ruky pilu či hoblík, takže je to spíš znouzecnost, je práce s tradičním ručním nářadím často lepší než s moderním elektrickým. Vysoké otáčky našich nových strojů pochopitelně zajišťují vyšší efektivitu práce a menší námahu. Ale my jsme se na oplátku museli smířit s tím, že po celé dílně lítají hobliny, piliny a malé částice materiálu, které nedělají dobře našemu dýchacímu ústrojí ani strojům samotným. Následky řešíme nákladným odsáváním a dýchacími maskami. Chránit si musíme také zrak a sluch. Není lepší aspoň občas nechat všechny ty úžasné stroje chvíli odpočívat a zkusit si práci s nářadím, které spotřebovává jen naši vlastní energii? Posmíváme se svým ženám, že za ně pere pračka a myjemička, ale máme to úplně stejně. Taky za nás řeže stolní pila a hopluje srovnávací fréska. Možná se bojíme, že už nemáme ten správný fortel a budeme zanešiti. No bude by ne, když pravidelně netrénujeme. Nenadarmo se říká, že cvičení dělá mistra. Mimochodem, nejsem tu v roli mentora. S ručním nářadím jsem na tom docela bídně. Už dlouho mě ale láká vyzkoušet si třeba různé hoblíky, proto jsem si v Unimaxu objednal sadu základních ručních hoblíků. Práci s nimi si ukážeme v některém z dalších videí z dílny Unimax. Ale než se s nimi pustím do práce, chci si svou starou, dobrou dubovou hoblici opatřit přídavným svěrákem. Z nabídky Unimaxu padla volba na zlatou střední cestu s dobrou užitnou hodnotou za rozumnou cenu. Hoblice má dřevěné šroubovice, jak na předním, tak na zadním vozíku. Přídavný svěrák je sice litinový, ale čelisti, respektive upínací čela, se opatří dřevěnými deskami pro šetrné upínání obrobků. Čela jsou pro tento účel opatřena otvory. Zadní čelo má dokonce závit, abyste dřevěnou desku mohli upevnit či sundat, aniž byste museli demontovat celý svěrák. K upevnění je potřeba použít šrouby M6 s takovou hlavou, která se schová v dřevěném dílu, aby nepoškodila upínaný obrobek. V předním čele už závity chybějí, takže metrické šrouby musíte zvenku opatřit maticí, případně pro upevnění použít zvenku vhodně dlouhý vrut. Délka čelistí je 173 mm a můžete ji o něco zvětšit použitím delších dřevěných desek. Rozsah rozevření 213 mm se zmenší v závislosti na tloušťce použití dřevěných desek. Přídavný svěrák zvýší operativnost hoblice. Lze použít samostatně k upínání obrobků ve vodorovné i svislé poloze. Spolu s původním předním vozíkem poslouží také k upínání dlouhých, nepříliš širokých obrobků, třeba při hoblování, ale i při řezání či vrtání. Funguje také obdobně jako zadní vozík. Má výsuvnou zarážku, pomocí níž v kombinaci s poděráky ve stole můžete upínat obrobky na plocho. No a ještě jednu skvělou věc tento přídavný svěrák umí, a sice rychloposuv. Vedle osy s vratidlem je nenápadná páčka, kterou když k vřetenu přitáhnete, lze přední čelistí posouvat tam a zpět. Jejím puštěním do sebe opět zapadnou závity a je možné povolovat či utahovat vratidlem. Přídavný svěrák nemusíte dávat jen na hoblici, ale na prakticky jakýkoliv stůl. Musíte jen zajistit jeho dostatečně pevné uchycení k pracovní desce, případně použít nějakou podpůrnou konstrukci, aby čelisti byly s pracovní deskou zároveň. No a vsadím se, že po nějaké době budete jen kroutit hlavou, jak jste se bez tohoto svěráku mohli obejít. Odkazy na produkty najdete jako obvykle v popisu dole pod videem a jestliže se vám video líbilo, dejte nám prosím like. Pokud nechcete propásnout další video z dílny Unimax, klikněte také na odebírat, případně ještě na zvoneček, aby vám přišlo upozornění hned, jak nějaké nové video nahrajeme. Jmenuji se Tomáš Krásenský, díky za zhlédnutí a potkáme se v dalším videu.